Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u sledování dalších hvězdných rad. Tentokrát se zaměříme na květnové období, a to je období od 11. května do 24. května. Je máj, lásky čas, čili proto tady mám i tu sošku toho Amora z Psyché a doufám, že vám všem se daří v oblasti zdraví, v oblasti hmotné, ale i v oblasti vztahu a lásky dobře nebo dokonce skvěle. V pondělí 11. května a v úterý 12. května bude procházet Luna znamením Kozoroha. A víme, že Kozoroh je takové stabilní zemní znamení, takže často řešíme věci, které se týkají materiálních oblastí, finančních věcí, různých rozhodnutí. V pondělí toho 11. má svátek Svatava, Svatomíra, Svatoslava a Marvin. Takže jim popřejeme, aby měli radost, vzpomeneme si na ně a zavoláme jim nebo jim koupíme nějaký dárek. A v tento den je takovým negativním symbolem pavouk. A to je tedy, doporučuje se očista. A to na všech úrovních, duchovní, duševní i fyzická. Takže jsme pozorní na to, co říkáme, s kým jsme, co děláme, i na ty plány. Prostě raději neřešíme úplně nějaké zásadní, důležité životní věci. V úterý 12. května má svátek Pankrác a Vševolo. V úterý vstupuje Merkur do blíženců, takže planeta Merkur, planeta informací, komunikace, obchodu, pohybu a tak dále, vstupuje do svého znamení. Takže lze očekávat takové oživení právě v těchto oblastech, které určitě všichni po době té hibernace, kterou jsme zažili, uvítáme. Teď můžeme vlastně v těchto dnech Luny v Kozorohu doporučit barvy, jako je třeba černá, bílá, z kamenů třeba vločkový obsidián nebo křišťál, zvůní třeba santal nebo pačuli. A živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi středa 13. května a čtvrtek 14. května, kdy se Luna přesouvá do vzdušného znamení vodnářů a bude ve své ubývající fázi. Čili když je vzdušný element na vzestupu, tak máme vlastně, jsme takový aktivní, plánujeme, vodnář přináší různé vize do budoucnosti, plány, rádi se setkáváme s ostatními lidmi, je to taková přátelská, komunikativní zase energie. Takže dáme pozor na oblast lítek a kyčlí v oblasti tělesné, určitě se vyhneme operacím a různým chirurgickým zákrokům právě v těchto oblastech. A ve středu to 13. má svátek Servác a Ofélie a takovým vlastně dnem, symbolem tohoto dne jsou koně. A to je taky zase aktivita, pohyb, rychlost. Takže s tím vzdušným elementem toho vodnáře, Luny ve vodnáři, se můžeme těšit na takový den, který může být hodně plný spěchu, vzruchu, různých prostě nápadů, které budou prostě v naší mysli nebo skrze druhé lidi budeme vlastně tak jakoby inspirovaní. Ve čtvrtek má svátek Bonifác a Dina. A symbolem tohoto dne je slon Ganesha, čili ten indický bůh. A to je takový magický den, který vlastně nás vede k tomu, aby jsme nahlédli do svého podvědomí, do své duše, do svého osudu. Takže je i vhodné kontaktovat třeba různé astrology, věžce, léčitele a tak dále. A vlastně barvami, které můžu doporučit v tyto dny, je třeba žlutá nebo světle zelená, z kamenů chryzopras nebo citrín a zvůní třeba geránium nebo tonka. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je to závěr pracovního týdne 15. května a sobota 16. neděle 17. května a v tyto tři dny bude Luna procházet vodním znamením ryb. To vždycky přináší takovou zvýšenou citlivost, senzitivitu, vzestup intuice, také jako vnímavosti a také ochoty pomáhat druhým.
vlastně v pátek bude takovým trošku negativním symbolem krokodýl. Takže to jsou takové těžké energie, může nás navštívit deprese, lítost, někteří můžou prožívat i nesmyslnost jako života a všeho, co dělají, takže na to pozor. V pátek má svátek Žofie, Sofie a Haral. A v sobotu 16. května má svátek Přemysl, Přemek a Jan. A symbolem tohoto dne soboty je medvěd. A to je silná jangová energie, kdy chceme dělat ve svém životě změny, chceme vlastně, máme dost síly pro různá rozhodnutí a tak dále. V neděli 17. května má svátek Aneta, Pascal a Dita a takovým symbolem tohoto dne je želva. A ta nás vede vlastně k takovému sklidnění, měli bychom odpočívat, ladit se na všechny věci, které jsou pozitivní, protože máme v neděli i čas věnovat se sami sobě, rodině, přátelům a tak dále. Takové vhodné barvy pro toto období, kdy je luna v rybách, to je třeba šedá, kterou můžeme zkombinovat s růžovou barvou, z kamenů můžeme vybrat třeba růžový andský opál, který je velmi krásný, nebo perleť, zvůní třeba jasmín nebo vetýver a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je tady začátek pracovního týdne a to je pondělí 18. května, úterý 19. května a středa 20. května. V tyto tři dny bude luna procházet ohnivým znamením Berana a bude ve své obývající fázi. Čili to je oheň, přísun energie, máme, prostě chceme dělat nové věci, plánujeme, chceme změny, projekty, chceme změny ve svém osobním životě, chceme změny ve svém pracovním životě. A takže v to pondělí má svátek Nataša a Timea a takovým negativním symbolem je žába. Takže to jsou možné různé hádky, soupeření, napětí. Takže v pondělí raději neřešíme nějaké podstatné věci, a necháme to spíše na úterý 19. května, kdy je symbolem žezlo, čili to máme takové silné spojení s univerzem, s těmi duchovními říšemi, s těmi poradci našimi. A v úterý má svátek Iva, Celestín a Alvin. A ve středu 20. května má svátek Zbyšek, a slunce vstupuje do znamení blíženců, takže to ještě posiluje takovou tu vzdušnou lehkost a tak dále. Přidává se k tomu Merkuru ve znamení blíženců, takže vlastně můžeme očekávat takové období, kdy nám vlastně věci půjdou lehčeji, budeme se snáze domlouvat s ostatními, budeme více otevření, více tolerantní, právě znamení blíženců přináší tyto kvality. A v úterý je vlastně takovým symbolem žezlo a to máme opravdu energii na ty změny, na ty rozhodnutí. Ve středu je to lotos a to je vlastně symbol takového usebrání, klidu, kdy chceme vlastně nahlédnout zase do své duše, hledat ty poklady, které tam jsou. A z barev můžu doporučit červenou v kombinaci třeba s modrou, kalcit, chryzokol, z kamenů a pro takové sklidnění nervové soustavy určitě meduňku anebo levanduly. Živnou kvalitou těchto dnů je pílkovině ovocná kvalita. A je před námi čtvrtek 21. května a pátek 22. května. Luna vstoupí do stabilního, zemního, konzervativního znamení býka. Je ve své ubývající fázi. A v tomto období máme věnovat pozornost sobě, péči, o celé tělo, pleti a tak dále, ale také uspořádávat vlastně svoje materiální statky, finance a tak dále. Jsou tu vhodná rozhodnutí, že býk je takový opatrný, konzervativní, jak už jsem říkala, takže rozhodnutí právě v oblasti
těch finančních toků. Ve čtvrtek má svátek Monika, Mona a Konstantin a takovým negativním symbolem tohoto dne je hydra. A to je zase den, kdy můžeme zažívat různé napětí, hádky, konflikty, problémy, takže opravdu raději nic neřešíme a necháme to na vhodnější dobu, která teda přichází v pátek 22. května, kdy je novoluní a to je tentokrát ve znamení blíženců. Takže si uděláme rituál, vezmeme modrou svíčku, usebereme se, sedneme si v klidu a třeba si sepíšeme, co ve svém životě chceme proměnit. Ta vzdušná energie těch blíženců může odnést ty negativní věci a přinést inspirace v oblastech, v kterých se nám třeba úplně nedaří. Poprosíme o pomoc, aby naše intuice nám řekla, co máme dělat. A tyto dny jsou dva symboly, a to je zlatá labuť a lampa. Zlatá labuť to je vlastně symbol takové očisty na v oblasti duchovní, duševní i fyzické a lampa to je vždycky nový začátek, světlo do budoucnosti. V pátek vlastně to 22. května má svátek Emil a Rita, takže jim popřejeme a z takového barevného spektra můžeme vybrat jako různé tóny světle zelené nebo oranžové, vybrat třeba zelený opál nebo překrásný ohnivý achát, zvůní třeba mošus nebo vanilku a živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je před námi víkend 23. května, sobota a neděle 24. května, kdy Luna vstoupí do znamení blíženců. Už tady máme Slunce, máme tady Merkura a máme tady i Lunu. Luna bude po úplnku ve své přibývající fázi. V sobotu má svátek Vladimír, Vladimíra a Želmíra a takovým krásným symbolem je rok hojnosti. A my hojnost potřebujeme ve všech oblastech. Hojnost zdraví, hojnost prostě v oblasti materiální, ale i v oblasti přátelské, v oblasti milostné, v oblasti ve všech oblastech podstatných. Takže hojnost není jenom ta materiální, ale hojnost je také spokojenost, že jsme na tom pravém místě s těmi pravými lidmi a že jsme spokojení. A Luna v blížencích přináší vždycky zase aktivitu, pohyb, komunikaci, touhu po prostě nějakém předávání informací, setkávání s druhými lidmi, plány a vize do budoucnosti. V tyto dny jsme takový opatrnější na oblast plicní systém, plíce a také paže. A v neděli toho 24. května má svátek Jana a Vanessa a takovým trošku negativním symbolem je leopard. Takže to je zase napětí, raději nic neděláme, neřešíme, nehodnotíme nic zbytečně, necháme si ty soudy, ty kritiky, raději v sobě zpracujeme to, co teda bychom chtěli říct, tak raději nevyřkneme, protože to může přinést prostě do budoucnosti jenom prostě nějaké problémy, nedorozumění a uraženost. Ve dnech Luny v blížencích se můžu doporučit barvu bílou, modrou, z kamenů třeba girasol nebo tyrkys, zvůní, cedr, mátu a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. Milí přátelé, přeji vám, abyste prožili krásný měsíc máj, květen, kdy příroda je v rozpuku, všechno voní a kolem nás je všechno krásné, tak aby jsme si to dokázali užít, střebat a měli hodně energie, síly a dobré nálady do dalších dnů. Budu se s vámi těšit na shledanou.